Podívejme se na tuto osobnost z hlediska numerologie. Tato osoba je rozporuplná a má dobrodružnou povahu. Je umělecky nadaná, přátelská a důvěřivá. Občas trpí depresemi a melancholií, je schopná sebedestrukce. Má velmi silnou vazbu na milovaného člověka. V dětství byly pro Evu důležité tři ženy. Maminka, teta a babička Andělka. Už od mládí měla vztah k muzice, malování a herectví. Jejím důležitým hereckým angažmá byl dlouhočinoherní klub. Zde působila 15 let. Když přestala být obsazovaná, tak dala minutovou výpověď. Nabídku práce v dabingu odmítala. Chtěla se projevovat především jako činoherní herečka. Její láska k mužům byla výbušná bez jakéhokoliv omezení věku a stavu partnera. Okamžitě se zamilovala. Bylo mi 30. Není to hrozný? Proč hrozný? Všechny moje spolužečky už jsou maminky. Některý dokonce už i dvakrát rozvedený. A úplně usedlý. Problematický vztah měla s režisérem Evženem Sokolovským. Dalším mužem, který vstoupil do jejího života, byl herec Ilja Racek. Nakonec se provdala za zpěváka Petra Nováka. Hodili se k sobě, byli spolu šťastní a velmi se milovali. Tady, Nikolko. Kukuřičnou kaši jsem ti přinesla. Nechci, dej Jurovi. Mléko. Mléko, ano, hled. Ale doplňovali se i ve sklonu ke sebezničení. Když Petr Novák předčasně zemřel, začala Eva ještě více podléhat alkoholu. Scházela se s lidmi, kteří byli pod její úrovní a všemožně ji využívali. Ke konci života se uzavírala doma před světem. Zemřela v 53 letech.